To tak, no. To jak říkáš. To je to... A tak, Erines, ty asi jedou ty metabany a víme, že lešrak to je zrovna, hey. Kuzel, který je nebezpečný. Já bych fakt se nedivil, kdyby teď kluci z Alunity zkusili zabanovat toho Zeusa a oni si vzít toho Vokera, protože... Já vím, že jsem biased, protože toho hrdinu nemám rád aktuálně a považuji ho za jakoby dost zase overpowered, ale... Belejo hraje historicky, hraje ho dobře, je to univerzální hrdina a hlavně díky tomu Sunstrikeu má globální prezenci a do určitý míry si je schopný si sám pomoct, jo. Rozdíl mezi tím Zeusem je, a to říká Dan pořád, pokud jste koukali na naše streamy posledních pár dní, tak víte, že největší slabina Zeusa je, že on sám o sebe se nepostará. Jakmile mu kdokoliv dojde na ten middle, tak je to instantní smrt, jakmile ho v těch fightech někdo fokusuje, tak on nemá itemy na to, aby si pomohl. Prostě nemá žádný defenzivní abilitu. Většinou má akorát blink a ten, jakmile už je na vás iniciováno, jak se nedá použít. Takže takovýhle hrdinu bych nedával Belájovi na middle. Dal bych mu něco, aby mohl hrát solo, aby nebyl závislý na tom týmu, protože tady je potřeba si připomenout, že tým Alunity sice tam má papírově docela silný lidi, kteří mají vysoký MMR, ale nejsou sehraný. A nehraju jako tým, takže bych spíš koncipoval tu hru tak, aby měli individuální linky a aby každý ten hráč mohl hrát trošku na sebe. Kor Belej, který je fakt největší solo děvka, co si dokážete představit, tyjo. Je to pravda, no, uvidíme jak v té druhé hře. Jako výhoda je, že ten Voker tam zbyde, protože RNS budou pikovat supporty na té první a druhé pozici, takže... Ty prostě jako toho Vokera jim tam nechaj. Mě napadlo, jak jsi říkal, že vlastně problém trošku Alumit bylo, že oni měli jako setup hrdinů, který jsou dobrý, ale všichni potřebují šestky. Ten Voker je globální prostě přes ten Sunstrike. Dejme tomu jako hned nebo rychle, ale Zeus potřebuje šestku na to účko. Ten Oracle zachraňuje prostě hrdiny, ale potřebuje šestku, aby jako zachraňoval. Ten Doom je dobrý na toho mípa, ale potřebuje šestku. A když hrajou proti jako tak silnému týmu a nejsou sehraný, tak je to těžký to ukontrolovat tu hru, aby ty levely prostě jako držel, no. He, teď si nejsem jistý, jestli si kluci nesvapují role. Protože Vindka je něco, co... My jsme hráli na našem streamu střídavě s Danem, posledně to hrál Dan, který to hrál na midlu. A Dana to dost baví, ne že by to nemohl hrát Belej, ale nedivil bych se, kdyby si to zkusili prohodit. Protože Belej mohl být trošku tiltnutý z té poslední hry, kde měl vlastně, kde byl prostě 0-10 a neudělal nic, tak možná, že tady ho uvidíme, jak bude svapnout roli s Pokim a vezme si carry. 10 seconds remaining. A tak ona Vindka, tam může být basically jakákoliv pozice. Samozřejmě některý sedí líp, ale ještě pořád by si to mohl vzít totnutej matu na ovku. Nebo by to mohli farmit na carry. No, Vítek dostal svého signature Witch Doktora, takže tam je role jasná. Ten po té první hře si myslím, že si může diktovat podmínky nového kontraktu. Ale jako popravdě to asi RNS se to nechce hrát, protože do toho časování těch herím se to moc nehodí a bylo by to komplikace, ale kdyby chtěli tiltnout hned dva lidi v tom, dva lidi s nejvyšším MMR v tom týmu ale mít, tak si piknou Techíse. Tak oni hlavně Erinese se drží toho, co jim funguje. Já si myslím, že oni s tímhle budou procházet většinou toho turné jak nůž máslem, to znamená super agro pick, něco ve stylu Virtus Pro. Oni mají tu týmovost, znají se spolu, vyhovuje jim tenhle ten styl hry. Takže není důvod to nějakým způsobem narušovat, proto pravděpodobně ten pick toho Furiona, to Ačko, to jim zafungovalo úžasně minulou hru, jeho prezence globální byla znát, on byl fakt vidět v každý té akci, okamžitě snipoval ultinou, trefoval každou tu ultinou, takže stejně jak na straně týmu Alumite, ty core supporti jsou daný. Na druhé straně vidíme Faceless Voida, tak to je něco, co by teoreticky si měl vzít Martina Offlinku. Půjč. No? Tohle bych
Furiona s Pudžem bych přirovnal k té dvojce Nix Balanar minulou hru, tyjo. To jsou fakt potravný roumovací hrdinové, který budou dělat ze života peklo. Nazval bych to toxičtí hrdinové. Ty jsou jen o trošku méně toxičtější než ten Techies. Ale tak tohle si ještě furt si myslím, že je jako, jo, víš, jako, dá jako furt se to, hratelný. Jo? Furt je to lepší než ty víš, jak my jsme vysazený na tlustý kombíčka, protože máme pocit, že prostě to se porážet nedá. A něco podobného měli v minulý hře a Erines. Jo, prostě Nix, Balanar, Meepo jsou držáce a oni většinu té hry si nemuseli lámat hlavu s ničím, co se kolem nich dělo. Ano, určitě v tom hrálo roli ty goldy, který měli, ale i tak, ty hrdinové jsou prostě výdržní. A teď zatím kromě toho bůčka a samý papírové, který se dají zabije, dá se s nima prát. No dobře, tak dejme tomu, že Vindka a Faceless budou core hrdinové na straně týmu Alunite. Leda, že by Dan prosi prosadil Vindku na support a tomu bych se taky nedivil. Rubik, tak to je jasný middle. Tak tady už, jo, já si myslím, že po té první hře kluci si řekli, hele, ty vole, zkusili jsme tryhard, nevyšlo to, tak teď si zahrajeme tak, aby jsme si trošku pobavili. Takže vítěz si vybrečel, Faceless vojde do kombíčka k Witch Doktorovi, Dan řekl, že chce Vindku na support, Belaj řekl, že chce v tom případě Rubika na middle a zbývá tam Poki, který dostane, nevím popravdě, co hraje Poki, ale vzhledem k tomu, že jsem to říkal minulou hru a nevyšlo to, jak to zopakuju, bude to Chaos Knight. Já bych, jo, Chaos souhlasím, to podepíšu vlastní krví. Takže na straně týmu Alumite, ale to by mohlo zafungovat, aspoň budou kluci hrát v trošku větší pohodě a klidu, budou hrát hrdiny, co mají naklikeny a co mají rádi. Myslím, že Belaj sám není úplně super velký fanoušek Zeuse, zatímco Rubik je jeden z jeho nejvíc signature hrdinů. Je to tak, no. Když, jako, no. Radiant Team Band. Uvidíme, no, jak ne, ježiši. To jim nemohli udělat tohleto, teď je mi jich fakt líto, tyjo. Jestli jsme na něco všichni vysazený, jak je to Slark. Hej, tak kromě toho, že tam máš toho propeta, který prostě ti může retovat a zároveň gangovat po celý mapě pořád, kromě toho, že si můžeš dávat pozor na ty otravný háky toho padže, tak do toho ještě ten sneaky Slark. Ale jako takhle, zase na druhou jako stranu, jo, no. Oni si vzali už Slarka proti Faceless Voidovi a kluci stejně, nebo my hráváme Faceless Voida jako pseudo counter na Slarka. Uvidíme, jak to vyjde v této hře. Každopádně mají tam nějaký tooly, které by mohly zafungovat. Last ban Alumite byl Invoker po té minulé hře, zase já se tomu vůbec nedivím a jsem rád, že ho vyhodili. Těch silných midlařů tam ještě pár je. Je tam Lanaya, je tam Kvopka, je tam Krobela, která se do nedávna hrála. Dost často. No a je tam samozřejmě ten Zeus, kterýho jsme viděli minulou hru. Něco Fiend? Z toho teďka zvažují Erines. Je tam Fiend, to je pravda, no. Tak týpek hlavně má vyklikaných takových hrdinů na tom midlu, že si myslím, že tam bude těžký teďka střílet do toho, co si chtějí vzít. To si říkám, že jestli bys se nenudil s tím Fiendem na tom midlu. No. Proč? Tak jako oni by uživili ještě jedno korko asi. Je to takový funny kombíčko, tak... A nevěřím tomu, že mu piknou něco tlustýho. Tak třeba je to midový pač. Evo, by mohli jet úplnou rakovinu a vzít si alchemistu na midla. To už si myslím, že by se jim blbě zabíjelo. No. Velká hádka o tom. Tak to spíš... Týpek je nerozhodný, co si sám chce vzít. Skywrath Mage. Ok, no, to byl trošku gorolovský pick. Ej, ale ten mám pocit, že taky to. Hele, furt to jsou dost papírový hrdinové. Kromě Slarka a Pudže si myslím, že jsou dost zabitelný, takže dávám kuku naději. Uvidíme, co bude teda last pick pro Pokiho. Ok. Tak Poki bude hrát Faceless Voida na carry a Matu bude hrát Darkseera. To tak.
Jo. To nevím, Dark Siri, ale fakt dobrý teďka. Já jsem si zkusil po posledním patchi, co mu ještě jakoby buffli ho trochu, tak jsem to zkoušel hrát a musím říct, že mě příjemně překvapil ten hrdina. A to jsem ho ještě jakoby dlouho nehrál, takže jsem neměl všechny věci úplně naklikaný a byl jsem trošku zmatený v tom early gameu, kde jsem zbytečně jakoby slakoval a neodnesl jsem si z té linky maximum, kolik jsem mohl, a i tak si myslím, že prostě ten hrdina má gigantický potenciál. Takže to je pik, co se mi líbí. Takže kromě role toho Faceless Voida jsme to trefili, a pokud teda bude hrát Faceless Voida na carry. Akorát si myslím, že Darkseer je hrozně atypický na té offlince. No, pro mě, jako já jsem vždycky věděl, že existuje několik přístupů, jak hrát toho hraděna na offlince, a jsem zvědavý, co z toho zvolí Martin, jestli... Běží Dan běží někam vardit. Jí dedikovaně. Minuty 0-0. A já ve smouku, pěkně. A... Taková klasika. Teď bude nejsmutnější, jestli on položí takhle zákeřně vardy a potom šestým smyslem je hned devět. Ne, to už jenom z principu ne, protože víš co, my jsme se o tom nedávno bavili s Danem, jak já jsem mu říkal, no prostě to je investice, která se ti vyplatí. Na začátku nejhorší věc, co se ti může stát, je, že někdo devardne tu tvoji vardu. A kvůli tomu, že to je nulová investice, spíš na tom vyděláš a jsou v tom nějaký zkušenosti, a je to hrozný deficit pro ten tým, který přijde o tu vizi, a říkal jsem, prostě si musíš kupovat smoke a musíš vždycky na začátku běžet ve smoku, položit tu vardu. A Dan to dělá super poctivě. Nevím, co by museli ty kluci udělat, aby tam teďka poslali někoho se sentrinu a zkusil to naslepo, to nikdo nedělá, protože tam ten vision máš a... Fakt poučený minulý týden Erines, kde přesně Oli takhle položil nebo move vardu. Jenže, ale to je přesně ono, že když víš, že tam ty lidi tu vardu pokládají, tak to zkusíš teď pozor na dolní lince, hezký šekl, který bude teda jenom na vteřinku, ten jeden hit potřebuje a dá ho, on ho dál, takže Fibičko se odnáší Furion, který ho teda strestá pravděpodobně poky s Ofakem. Ofak bude mít co dělat, ne, on nedal ten hit. Ale měl u sebe větívku, kterou se žral, takže Dan se taky zachránil a teď jde pro ten lázit. Moc pěkně zahraný. A ještě ho týznul, protože Dan věděl, že si může dovolit s tím tankem jeden hit a přežije ho. A tak tradely Špankyho za trade, bounty runu a pak... Tak jo, no tak na druhé straně to bylo už slabší, ale... Tak bylo to... Na bounty runy to bylo 2-2, dvě měly Allback, jedna, jedna, jedna měly, tak jenom ten first blood. A rozdíl byl jenom v tom first bloodu, takže ta rozdíl je fakt mikroskopicky malý. No a teď mají kluci co dělat, protože jsou tři dole proti Furionovi a myslím si, že by tady ho měli vyhnat z té linky, no. Tady mu nechtějí nechat prostor. Je to Furionci... tam kázka? Není z čeho se odrazil. On hlavně tím, že kluci tam takhle nabíjají ze dvou stran a on je rozhání těma triantama, tak... No dobře, jenže oni mají ty jedničky, oni mi nemají co dělat v tom lese, ty, a to je smutný, no, že on se tam s nima teďka může dělat co chce, na midlu trade midlařů, blbý je, že teda zkušenosti se odnáší Supreme, a dokonce i víc zkušeností, teda víc goldů, takže tady musí být super kyselý balen teďka. A bych řekl, že teď je posolí, no. Darkseer možná trochu v problémech, oni cítí, pípa cítí, že tam někde je. Hej, ale mě on se z toho nedostane, Martin, na prvním levelu, teď by musel porti, už porti. Potřebuješ aspoň ten dvojkovej surge, aby si mohl dělat takovýhle komický kousky. To je zajímavý, že dostal z toho XP, ale na levely... To je jako o kousek ten... Hej, na tý spodní lince, teďka rozjeli kluci tu akci na toho Furiona, konečně využijou možná toho, že jsou tam tři, ale on chce tradenout ty killy a tradene, protože bude stačit ten lázit. No a to je blbý, protože... Je to smutný, ale tohle se furt Furionovi vyplatí, tyjo. Hej, tohle je to, co nechápu, jak dostal Furion za toho... Víš doktora 300, víš doktor za toho Furiona 200. Every coin helps.
Já už to nechci ani komentovat po našich dnešních hrách. A o, fakt, Dan v problémech? Ještě umří, protože ho honí ten Furion, dám nice. Mázit, naštěstí má Vinran, takže utíká pryč jako pánko, v tomhle případě jako slečna. My se neurazili dámy, který na nás koukají a věřte tomu nebo ne, některý to dělají. Rubik bude v problémech, ajajaj, ne, dobrý. A jak oni ho nemají moc, ono může zpomalit, ne, už je v... Ty byla, jsem se má mizerně na midlu teďka, ten žere holuby, co od toho Skyvrata nemůže nic. Tak, je to jako 10-0 proti 11-4, takže nalazit to není tak jako tak tragický, ale je to za cenu velký oběti. Tam ty 3-0 talismany, já ono stejně ten move ho bude chtít zabít. Uf, tam šárkuje, má teda jedničku, takže je to za celou levelu. Oni mají Ačko na prvním levelu, tyjo, ve čtvrtý minutě hry. No, ty linky jim asi tak nějak vycházejí. Nahoře teď nechali Matua, který umře na toho Slarka. No a to je věc, který jsem se bál, no, že on jako není úplně jednoduchý v tom early gameu Darkseer a Matu zatím na prvním levelu stejně jako to Ačko z té horní linky. Kluci ho tam opravdu nechali sebrat ani exp. Zatímco Nature Propet vysle level 4, teď tam má Mufa, ten asi tam jde líčnou nějaký expy, minimálně vyzobat bounty runy v obě. Možná vezme ještě Invis, ajajaj, Rubik down. A já dole budu ještě zabíjet Furiona, tam rozjeli s kombičko, který bude stačit, vzhledem k tomu, že je tam i ten Maledik. Tak aspoň return kill, o něco vyrovnanější hra než ta minulá, problém Matu, je, že Matu, u Shriny horní. Dobrý. Práci Rubika, Rubik má botu, teoreticky by mohl doběhnout toho bučka, on se ho všimne, může ho hodit nahoru na věžičku, nechce. Dobře, no. On si to rozmyslel, jak viděl, že pije tu polívku. Nevím, jestli se nebál, že by ho buček huknul k sobě na věžičku. Ne, tak Bela je rozumnej, no, on nechce ztrácet čas, protože ví, že potřebuje ty XP, teď má na midlu Ačko, tohle bude stát možná to zmražení a skutečně zmrznul. Tím, že vykácel ten strom, tak ani nepřichytil to Ačko Dan, ale to nebylo potřeba, oni ho nakonec ustřílí bez toho. No a obávám se, že Sul teď bude pokračovat, protože Bela je stále má čtvrtý level, důvod proč nechtěl hantit toho bůčka byl, že nechtěl ztrácet čas a chtěl sbírat zkušenosti a ty stejně nedostane. Jo, kam Poki teď? Teď Poki odvážně použil kok dopředu, ale... Nakonec se dopadne, na vrchu zase umírá Matu, který se tam snaží schovávat v lese a sbírat zkušenosti, on má pořád ten první level a teď už... Okay. Teď už bude mít tu hru nekonečně těžkou, on se přesouvá do lesa, kde zkusí farmit se štítkem, takhle se nefarmí se štítkem v lese. Většinou, když jste na tom takhle špatně, tak si chcete aspoň ten štítek hodit na toho creepa, aby byste nemuseli stát a tankovat tu damage. Right clickem stejně nic neděláte, ale tu už... Tady se smrákají... To už teď asi nehraje takovou roli. He, oni ho, podívej, jestli si všimnou toho Darkseer, jako instantně típnou, protože má 400 životů. Vidí ho. To je jedno hubka, navíc je tam i Vítěz, který... Dobrý. To zahrál moc pěkně, že nestratil hlavu, odnesl z toho ty zkušenosti, navíc se dopil tou stykou, takže Vítek to pravděpodobně přežije a oni úspěšně si odnáší ty dva killy. Teď ještě to vypadá, že by mohli zabít toho Furiona, Dan bude mít připravený ten shackle shot, pokud se naskytne nějaká příležitost, teďka tam asi nebude, tak aspoň power shot, body bloky od Pokyho. Hezký shackle nakonec, vyšlo to. Ne, oni netrefili ten power shot, Dan to svysral. Ježiši Maria. To tak, teď bych to uklidnil a pohýloval. Fakt čekal víc od něj. Furion navíc ještě stihnul odrazem tý ultiny dorazit Faceless Voida, takže on je ten, co se směje nakonec. A vyhrává tuhle akci. Teďka pozor, Ofak se potká s Pipou. Pipa má manu, zatímco Ofak ji nemá. Winran, to bylo dobře džuknutý, takže Pipa trošku zaváhal s tím hákem. Myslím si, že mohl začít hned na začátku. Má tu breaknul level 2, ale je proti level 7 Slarkovi, ajajaj, teď ho rozjel, je tam štítek, ale nebude Surge. Jo, je tam, dobře, OK. Tak Matu přežil. Buď portit pryč, nebo, nevím, jo. Co tam dělat. Tam jdu pokračuje utrpení mladého Rubika, mladého pána Rubika. A teď už se usoloval, co, ten
No, on tam, já nevím, jestli tam nebyl AAčko, jestli nějak neasistoval v té věci. Dole! O, chytli pipu ke stromu, je tam poky, ten nemá šestku, že není chrono, ale dva beše v řadě za sebou, tohle je jistý kill. Víc ještě odskočil z těch jede tam na hecovaný kocan. Ale Belaj má šestku, takže on si může teďka pomoct tím, že si vezme nějaký zajímavý spell, navíc si tam jde Skyvrat, který neví, kolik tam je hrdinů. Ne, no. Belaj dostává silence, tohle je blbý, má ještě regen ve flašce, ale on nemá šance si ho popnout, nakonec ho popnul a nestačilo to. On totiž doufal, že se džukne za ty stromy a pak dostane vteřinku na to, aby to napil, ale to se mu nepodařilo. Já nahoře zabil to? Dan s Matujem zabili Svarka? No, jaký za to dostal dvo levely. Velký boost pro Martina, který okamžitě předehnal toho bůčka, co se zkušeností týče. Teď se vrací pro hák, sleduj. Pipa? Pipa, divuje věž, to už bych koloval, tam už by někdo měl portit na šrajnu. Tohle je deep dive a Matu si nechá dát ten hák od bůžka, který doslova šel rovně od té jedničky po té dvojku. To je neuvěřitelné. To byla takzvaná jako válka myslí. Já si tady dám napsat novou zprávu, Martin Hoskovec, píšu noob match, tři otazníčky. Já teď jde Supreme zezadu na... Jo, tam je Faceless na tom midu, okej. Okay. Já měl dokonce botu, já nevím, co vymýšlel, tyjo. Jediný, co stačilo, bylo nejít rovně, tyjo. To byla psychologická válka, Váďo. Poky umírá, prostě... hej, ale Poky... Já nevím. Si nejsem jistý, co ten kluk dělá. No teď jako feeduje, teď feeduje Krocana. Ale... Oni mají jedno jediný, který... To bylo promyšlený, Váďo. Tak neúplně. Aspoň, že ty zkušenosti z toho dostal. Vítek, zkusí nějaký triček, flíček. Mini juky. A tohle byl moc krátký Vítek. Ne, víš na co narážím, že oni mají jedno jediný keríčko a čtyři utility hrdiny. To keríčko nesmí běhat po mapě. I kdyby zabíjel, tak nesmí běhat po mapě. Prvních 15 minut hry, pokud hraješ kórko, tak se ti jenom v extrémně výjimečných případech vyplatí opouštět tu linku, kde máš zaručený zkušenosti a goldy. To prostě musíš být přikovaný na té lince a mobovat, jak psychopat. Víš, já se obávám, že Ereny jsou trošku moc toxicky rozlezlý po mapě a on vlastně poky neví, kde je to místo toho bezpečí, kde by je mohl dodžovat, no. Teďka u té dvojky chytli pipu, bylo nějaký hozeníčko zpátky k věži, z toho nic dalšího nebude, hlavně začínají trošku promítat ty skoro desátý levely na straně týmu Arines, kde opravdu všechny tři ty korka mají výrazný náskok na zkušenosti a Supreme se odnáší další kill na Martinovi. Oni si dokonce prohodili ty role, protože tentokrát, ne vlastně blbnu, kecám. Jsem byl trošičku zmatený z toho, jak možná jsem vás mystifikoval celou dobu, co jsme pikovali na midlu, umírá Belaj, který dostane tu ulti od toho Ačka, pokud ho nedorazí sám. Skyvrat Mage, ten si tu hru rozhodně neužívá. Teďka Chrono, první na tři, ta je docela dobrá, už tam přibíhá Matu, který to stáhne, nemá šestku, takže jde aspoň pálit štítkem, to vypadá zajímavě, protože se zbaví i toho Krocana. Tahle akce by konečně mohla být výdělečná pro tým Alonity, zastavili ten port Slarkovi, ten bude mít co dělat, protože nemá tolik many. A Ison má na sobě ten maledikt, takže stejně by umřeli, kdyby odskočil. No, zbytečně jsem se zrušoval. Nejlepší víš doktoru ve střední Evropě, i když ho potahal Slark ze zadu jako z comeback, tak vzal si jeho scalp nakonec. To by je, že jo. Když už se lže všechno, tak ten HPPT pořád může pušnout tu věž. Tohle bylo masivní vítězství pro tým Alunity. Teď Belaj, který nemá tu díku, nechce tady farmit. To už je území, který vám nepatří, Belaj. Tenhle Hugo vystrašil, ale dobrý, má ho. Nemá rod. Pípa zkušeně. Tak zkušeně, on teda zapínal ten rod k tomu Huku, no to je... Myslím si, že jedno z kouzel, který tady zrovna nechceš mít s tím Rubikem, je ten rod. Je to tak? No. Tak co má tu? A jako zase Matu to odpušování. Hej, a Poky teď umře. Ne, dobrý, odskočil. Já, jako Poky asi se snaží zákeřně farmit jejich les, ale... Jako proč farmí jejich, když na to nemá ani itemy.
Já myslím, že stačí, kdyby vždycky byl v té bezpečný jako zákrytu těch hrdinů, neví, kde když jsou kluci mám tady, tak... No, on je asi zmatený z toho, že si není jistý, kde mám obovat. Vítek potkal Skyward Mage, tak to byl fofar. To byla bajka o tom, když doktor potká Krocana a Krocan je zdravej. Hej, a ten belt, co má Skyward? Takhle se to dřív hrávalo, no. Těm Mas 0 talismanu a 1 Kaja. Spell Amplification 21%. Dostává nějakou z talentu, ještě nedostává. Hej, on zabije i toho Dana. No, to je smutný, no. Hak! Ten líznul Pokyho na midlu, který málem umřel. A jde tam Slark, Slark by se o něj mohl postarat. Ale Poky jde pod klifem a to by nemusel úplně, Poky. A ono nechá farmit, sledujte, teďka je. Poletí účko. Otáčka, vyhoď chrono, vyhoď chrono, kámo, vyhoď chrono, utíkej. No, to by mohlo být, ne, tam Skyward. To nevím. Škoda, to Poky zahrál docela dobře, tyjo. Musím říct, že mě překvapil. Bude tam ta telekineze zpátky, Varda od Vítka, bohužel, není tam žádný maledik, není šance, aby ho našli v tom invizu, takže... Tam a problém. I kdyby byla, může si vždycky popnout ulti a prostě jim zmizet. A tu teď líznul ten hák, no. Tam má dva bodyguardy a Supreme uvidíme, jestli Alumity mají, jak se s tímhle dobrý. S tím poprat. Zajímavá vola od Darkseid. Žijou, pozorné ulti od Ani, ta smázne daná ve spolupráci s ulti od toho Furiona. Furion si jde pro další kill, divenul tu bázi, kde ho teda fokusuje ta věž, takže by se to ještě mohlo vymstít. Dva hity, ne, schodil si Shadow tričkem, ukradený hook a je to tady. Belaj vrací úder. A tyhle trady, ty se ještě pořád vyplatí Alumity. Je to tak, ty se jim vyplatí dost. Dokud tam není strukturální damage na té bázi, tak se jim to vyplatí. Já jenom, už jsem vypozoroval jednu věc a to by Poky neměl dělat. On farmí tím, že skočí ke creepům. A Vítek je down. Vítek podcenil to, že proti Slarkovi se Shadowbladem už se nechodí nikam, kde nemáš vizi. On moc běhá a málo farmí, tyjo. Fakt, jo, jakoby... ale on teď pro diváky, který třeba jako Dotu hrajou jako Poky, ne tak dlouho, tak už jenom to, že běží pod tou bází z jedné linky na druhou, není úplně bezpečný. Ale to, že kdo běhne k té spodní lince a tam použije ten skok, aby se dostal k těm creepům, bo asi 400 range blíž. A pak ho hned zápětí rozjede ze zadu Skyward, to není úplně dobrý. No, já jako to ne, ale... Mě mrzí to, že on jakoby nefarmí, teďka chytli pipe zase, který je deep, sám, hluboko, potkají tam Skyward Mage, ale jsou potřísněný ultiny od toho Ačka, takže Skyward by si tam mohl pozbírat nějaký ten kill a skutečně dva si odnese. Zatímco teda doportil Furion, teďka chycení toho Skywrata, problém je, že Belaj defenzivně stáhnul toho supporta zpátky pod cliff, takže čekl, že tu nic nebude. Hej, double damage, Slark double damage. Ne, Rubik přišel o hook. Chudák Belaj chtěl stáhnout toho Krocana dolů. Dát si ho. Na sváteční stůl, ale bohužel tenhle rybák byl proti. Tohle nebude hra, kterou si kluci zarámujou. Aj. Háček od pipe vytahuje Pokyho ven z báze. Další easy kill pro RNS. No a na to, jak to ze začátku bylo vyrovnaný, tak teď už ta hra začíná mít dost strmej spát. Je tam ukradení Ice Vortexu, tak to je úplně nezajímavý pro ně teď. Co je tam za spell? Oni fakt nejpodstatnější spell, který můžou vzít, jak je ten hák přeblblý, no. Hák, no, čistě teoreticky ulti otáčka, ale... To mi přijde jako absolutní sci-fi, aby ukradl ten Rubik. Nebo do nějakých setupů, do toho, do chronosféry ještě ulti od Skywrata, ale to je... Tyjo, to už je, nevím, no. To už je úplná sci-fi. To je next level sci-fi. Ale jakože tam
co pokud by jim šlo o Nuke do toho, do té chrono, tak tam je spelu dost. Já jsem hlavně neviděl moc těch chronosfér v posledních 10 minutách. Mám pocit, že emoce ani nevyužívají. Dobrý, dodžnutej u otáčka, bohužel má na tom nízký cooldown, takže... Za 30... Jako Slark zatím není nekonečně tlustý, má toho dost, no má Shadowblade a má Echo Saber, ale... S tím se ještě pořád dá prát? Mě zajímalo, kde se vzalo těch 13 000 goldů deficit. A jak problém bude v tom, že kluci nemají vůbec nic, no, že... Jako Belaj teďka dodělal Adderlance. To je jediný ten, který má s Rubikem. Nejsem si jistý, jestli tady bylo potřeba, aby Vítek lívoval tu hru, ale ty zkušenosti z publiku jsou prostě neodnaučitelný. Tak Vítek už je zase tahá a řekl, že už ho to nebaví, bakeryčko v každý hře. Kdyby je chudák matu, no, ten. Hej, ale... Když se podíváme zase na poměr, cena výkonu ohledně killů a networthu v inventáři, tak zase ten Witch Doctor MVP? Ne, Martin hlavně bere zmateně ty skilly. Ta jedničkovej surči víceméně na nic, to bych řekl, že bych si vždycky vzal automaticky na dvojice. Kvůli tomu, jak dlouho to vydrží, že to je jako použitelnější. Stejně tak ta vola, pokud máš tu volu a nemáš k tomu aspoň trojkový vákuum, tak do toho nikdy nikoho nestáhneš, to je prostě tak složitý. Ajaj, Skybrat, řekl bych, že to v QuickBuy nemá nakliknutý ten Dago náhodou, že to není jako scam. Oni si teď bývají kluci od se vybírat, že on to asi jednou, oni doufají, že udělá ještě nějaký ten level. Hej, Tekken, to ten Nature Purple teď má tu Orchidu a teď ten Shadowblade k tomu, takže bude mít za chvíli. Hej, kruce nevytáhnutý, hej. Nule. Bitka, Shackle nechytil, ale Slark si chytil Darkseera, hezký vákuum, ještě koupí Matovi vteřinku navíc, ale Skyward se postará o to, aby žádný překvapení se nekonalo. Teďka vrácení na Slarka pod tu věž, to vypadá zajímavě daleko, on stihnul dostat i ten, ale on nedostal žádný damage do toho Maledictu a navíc se healuje tak ultra rychle, že to nehraje žádnou roli. Škoda. Byla sympatická akcička. Tam jako bych si dovolil říct, že když riskuje a účko otáčka a vyhuknutí od Pudžiho, tak že by poky na toho Krocana měl nebojácně skočit. Je hlavně teďka, kdyby tam byl poky s nima a chytil koukoliv do té chrono, tak to byl easy kill. Prostě pod tou bází by fakt měli trestat každý pokus Ernest, který nevyjde. Dokud jsou takhle koky a divujou single hrdinové tu jejich báze, nebo minimálně se motají kolem těch vchodů, aby to měli trestat. Jo. Je to tam. Pipa trestá a farmení pokyho. Ejej, Oli zamknul faka ve stromech. Dobrý. No myslím si, že původně byla jeho chtěl zachránit hukem ofaka, ale jako... Přivez Nature pro Peta, takže řekl, dobrý. Hej, já jsem se rozbil myš. Nevadí, já ti budu říkat. Kroca nahecovanej s jedničkovým Dagonem, ten nám jdu zkusit štěstí. No, Vejla jedničkový Dagon, toho trochu cancer, ještě že nemá tu Atosku. Ještě že nemá, ale tak... Hej, zase hook od Bela je krása. Dobře, DJ tak komentuje, já se dopravit myš. Tady Pipa teďka vyhuknul jenom mrtvý kosti Krocana z báze. Tady dostal kombičko, sice u toho Rubik zemřel. Nedal se zadarmo Krocan, ale byl to dobrý trade v jejich situaci, to si můžem říct. Dokonce 20. minuta 15 000 rozdíl. Je to dobrý, jenom 3/4. To je proti Erines docela ještě solidní výkon.
Budou muset kluci zůstat teď. Poky by měl přestat pobíhat po bázi a hlavně nevybíhat ve chvíli, kdy tam, a možná by měl někdo devardit jako ty opsy. No a tady ta spodní, na té spodní lince, to je zajímavá opska. To mě inspiruje a tu tam sám položím někdy, protože když ji položíte sem, tak vám ji většinou insta devardnou, nebo jen tak pro jistotu, když jste v obléhání bázy, tak tam solíte ty sentry vardy, protože to je prostě spot, tam se by default dává, ale nice. To, že to položili tady ze spoda, to já bych řekl, že přes ten kamen nemůže vidět, ale nechci se mi teď přepínat, protože bych se to celý asi rozbil. Bylo teda move single handed, ale... Takže si ani kliknout a uvidíš to. Musíš se přepínat. Já vím, ale... Jo, ono to ukazuje tu vizi, no, tak to je pěkný. Chrono konečně, na spoutence, dva hrdinové chycený, Slark by mohl umřít, je tam ta telekineze, která pojistila kill. Problém je, že Poky při úprku z báze příliš mnoho slavil a naběhnul přímo do toho účka od Skyward Mage. A red do to nahoře, in the meanwhile. A je dobrý, on tam vykácel stromy, ale ještě pořád stojí, takže je to lepší, než jsem čekal. Tam, pojďme si říct, druhý nejlepší víš, doktor ve střední Evropě trochu zazmatkoval a tak moc chtěl dát tu vardu do té chrono. Ale bohužel měl silence od toho Skybrat Mage, že když mu to skončilo, tak ji tam položil, i když už nebylo na co. Hey, I move. Okay. Matu se odvážně vydal z báze a dobrý. Matu, zkušený hráč, ostřílený, věděl, že dál než pod, krok pod ty schody nemůže jít. A co? Nějaká... OK, tak pan Krocan už má Dagon level 2. Kvá je tady bleskovací kladivo na Ulim, na nejče pro Petovi. Hej. Ne, to... To klikal. Ani nemají žádný goly, ani nemají žádnou vizi kluci, hodili si teda vardy před bázi, dobře, jak nějakou vizi mají přece, jenom nole vyzkoušený hook od pipy, který už má Adderlance, takže teď budou zase o něco nepříjemnější ty hooky. Já, proč mi to fakt neprozatil, tady já vždycky to za dairy dávám pod bázi, ale tahle obsa to vidí krásně na obě strany. Tolik času jsme strávili bráním v bázi a Dan mi prostě tyhle tričky si je nechá jako na stream, aby byl za hvězdu. Tak dík, Dane. Tak to funguje, no. Mohli jsme mít jako vyšší MMR. Jsou jo. Tricks of trade, týpek, který se neprozrazují. Týpek na lovu. Je to dobrý. Tak oni by chtěli lovit, no, jenomže kluci se nevytahují z báze. Má ten Silver Edge. Jako, minimálně část toho týmu je tady na ten setup té hře zvyklá, takže lidi jsou relativně v comfort zóně, ale Poky, ten je z toho dost nešťastný, mám ten pocit. A teď bude devard, cítili, že tam ta varda leží. Tak Poky už podle mě přestal farmit definitivně, protože když už se někde objevil, tak ho vytáhnul pipa, zabil, a nebo prostě běhá po báze a není si jistý, co má dělat, no. Teď klidně, ale teď mají šanci, oni by Krocana, pojď Chrono! Teď měl skočit a dát Chrono na roba, tyhle tam oba, kde Vítek? Později, což mělo hezký hook od Pipy, který zachránil teda aspoň toho Slarka. Zatímco Poky tam umírá, Slark divuje tu bázi, ten se cítí na koni, takže si dojde pro Vítka. No, dojde si pro Vítka, nakonec teda ulti otáčka odorazá. Teď se budu muset vracet přes tu wall a tohle bude bolet, takže minimálně jeden nebo double kill si to odnese Matu. Díky ty hezký vole, přežil teda Pipa s tím Slarkem. Slark je trochu problém pro kluky a neměli by zbytečně se vytahovat daleko z té báze. Jo, tady 3 za 3, 1500 plus. Tak ono, když je rozdíl networku 17 000. Blbý je, že to potřebuji na tom Faceless Voidovi a potřebuji, aby ten Faceless Void fakt plnil pozici toho carry, no. Jako teď, pojďme zase trošku poběšovat Vítka, zatímco v té první hře dost jako performoval, tak teď on obcházel tu chronu, on chtěl hodit prostě tu vardu do té chronu, a protože tady na té spodní straně tam nebyl moc prostor, tak on obcházel celou tu chronu a mezi tím skončila chrono, umřel Poky. On dal invis, ale nemohl se prát se Slarkem, protože by se hned provařil a pak zemřel bez ničeho. Jako Vítku. Kluci.
Po tom, jak jim nevyšla ta iniciace na spodní lince, tak si uvědomili, že je něco špatně a Dan to šel devardnout. Oni původně si mysleli, že ta Observer Varda byla nahoře a proto ta první sentry nic nenašla a potom, co filmnuli tu akci, tak konečně jim došlo, že nikdy tam přeci jenom ta obsa bude a už nemohla být nikde jinde než v tom spodním růžku. Že teď aspoň kluci si vyčistili tu vizi v té bázi, což by jim zase mělo trochu pomoct a ulehčit tu hru. No, pípa v invizu by mohlo být, ten projde teď nerušený, i když je blbý, že ta spodní linka, kde se kumulují všichni hrdiny, ne, fuck. Dan si jde pro smrt, huk smrti. Naštěstí ho nevidějí. Jo, on. Pípa hodil observovadu a provařil se, blbý je, že to bylo pod obsou nepřítele, takže teď by kluci... Já. Klukům z EDNS trošku dochází trpělivost, už rýsou ty šipky na mapě, oni vypadají, že fakt chtějí jít a skončit to. Já se jim nedivím, jako vedou 20 000 goldů a zatím nezbořili ani věž, tyjo. Oni i pohrdají Rošanem, oni mají pocit, že tohle mají v kapse, takže proč se zdržovat s nějakým Rošanem, teďka umře na mydlu instantně ten Faceless Void, ten je nešťastný, tyjo. A já si nevím radši ani co kupuje tím, nejsem si jistý, co chci udělat z toho javelinu popravdě. To mě bleskovací kladivo. Ale nahoře jde do toho, tam nekontestovaný ničel propec zbořil věž. Oni vrací Skyvrata zpátky do báze, byla je potřeba zacovat, aby dožnul tu ultinutu, dožnul úspěšně, Vítek umírá na toho Skyvrata, ale zbavili se ho, takže zajímavý trade, Matu dole vyhodil tu vólu, kde teda ztrácí věž, ale ještě se můžou prát díky té vole. Že oni nemají žádnou solidní iniciaci, která by jim zastavila ty hrdiny. Nahoře splituje Furion, který vyčistil teda jeden set těch Raxů. Tam o sobě, takže tam úspěšně vyšel ten push. Na spodních Raxech už někdo házel Meme Hammer, to je práce toho Ačka. Teď tam přiskakuje Faceless Void, ale nehodil tu chrono, rozmyslel si to. Saprim, teď bych tam, ježiši. No? Jo, chudák Poky. Teďka jim jde dozad Furion, Belaj hezky přeblinknul a dodžnul teda tenhle ten útok ze zádu. U ty otáčka nedorazí Dana, takže ten se bude moc ještě prát, ale moc těch hrdinů nemají. Tři k dispozici teďka na straně Radiantů. Další to... Meme Hammer na Raxi, takže ty pomalu hořej. A ztrácej životy. Slark se možná vrátí pro last hit na tom Raxu. Tohle byl dobrý shackle shot, problém je, že je tam pipa se třema dalšíma hrdinama, aby pomohli tohleto obrátit. Teď už na straně Alonity nežije nikdo. Kluci už asi tuší, že tuhle hru neobrátí ve svůj prospěch. No a my už pomalu koukáme na další triumf týmu Erines v tomhletom turnaji, který zatím teda s úctyhodným skóre 14-0 dominují jasně své tabulce a vzorně plní svoji roli favorita. Když jsme se o tom bavili včera nebo předevčera na tom streamu s Danem, tak jsem vlastně říkal, že do konce skupinové části už jim zbývají nějaký dvě hry. Takže potenciálně 4 prohry. Erines už asi nic neohrozí na jejich první příčce ve skupině. Nevím, nedokážu si představit, co by se teď muselo. Ne, vlastně už to ani možná fyzicky nejde. Poky zkouší jednu poslední chrono, ještě sympatický vákuum od Martina, který tam přitáhl další hrdiny. Takže se aspoň zbavili toho kuřete. Problém je, že kuře byl jenom částečný problém. Hezký hák od Belaje, který se zbavuje Slarka, OK. Tak teď odstranili dva velký problémy, jak kuře, tak toho Slarka. Že teď dostávají rektal pod fontánou. A ještě tam je hák od Pipy, který tam skáče přes švihadlo. Ok, výkup! Baráky! Nebo nemáš krono. Slova si užívá tohle vítězství, ten triumf svého týmu. Jako Pogi byl trignutej teď. Ano, vydělali na tom 3000. Škoda, že jim zbořili barák. Dokonce to, já ti řeknu, Vláďo, protože tam to zpravodajství je trošku opožděný, takže oni mají teďka Ernest měli 16-0, tohle už je poslední dvojka, takže skončí s 18-0. Jo, oni už to vyhráli všechno. Stejně tak Dokšic mají 18-0 a Inequalis Animus ty asi ještě budou hrát teďka někdy. Armin je Sux, no, to je to tak.
Je to tak, jak říkáš, no. Já si myslím, že to, že jim tam chyběl DJ v týmu, aby byl dost slaný na Pokyho a trošku ho usměrnil během té hry. Ne, tohle, tak jako takhle my jsme možná zbytečně si z něj dělali legraci, jo. Jo, je fakt potřeba dodat, že tohle je, jako tohle jsou prostě lidi, kteří se za normálních okolností spolu nikdy v životě nepotkají, jo, protože vyberete ten extrémní vrchol, některý lidi na straně týmu Erine jsou opravdu, já nevím, v top 500 nejlepších lidí na evropském ladderu, co se MMR týče, a hrajou jakoby se špičkou. A na tom opačném konci spektra máte lidi, jako je Poky, což je jakoby mladý klučina, který s Dotou teprve začíná a opravdu toho MMR zatím moc nepozbíral, takže není se čemu divit, že on se v takovýhle hře ztratí. A to je i trošičku jakoby downfall Doty jako hry, jo, proč má tak šíleně vysoký entry level, protože vy to musíte umět hrozně moc, abyste byli schopní si to jakoby zahrát, a existuje tam tak pro mě už dneska propastný rozdíl mezi těma nejhoršíma a nejlepšíma, jo? Že se nedivím, že některý lidi to jakoby hrozně snadno otráví a demotivuje v tom pokračovat, takže já bych to bral s lehkou nadsázkou, to, že jsme si z Pokyho dělali legraci, jo, to byl spíš prostě pro nějaký naše mýmy tady na streamu, ale jinak jasný bylo, že Erines tady byli favoritem, oni jsou sehraný, zatímco tým Alumity byl prostě parta kémíků, který na poslední chvíli dneska, nutno dodat, že opravdu Martin, teda Matu, do poslední chvíle běhal a scháněl ty lidi jako na ten zápas, aby vůbec to dali dohromady, a pak ještě Erinesy museli povolit Belaje jako stand-ina, protože samozřejmě Erines mohli říct, hele, my nechcem, protože Belaje je prostě daleko lepší než lidi, s kterými vy normálně hrajete, že nechcem, aby standinoval, a dostali by kontum, jo, takže jsem rád, že kluci z Erines to chtěli udělat i pro ten náš stream, že prostě oni si chtěli trošku zablbnout a byli ochotní si zahrát, a jsem rád, že kluci nehodili flintu do žita, opravdu poskládali ten tým a pokusili se jakoby odehrát něco. Ta druhá hra byla daleko zajímavější a nebejt toho midgameu, kde opravdu to jejich core bylo ztracený, protože si nebylo úplně jistý tím, co má dělat a jak efektivně má farmit, tak to bylo jakoby extrémně zdlouhavý a pomalý prohrávání. Jo. Byla to taková, jak se tomu říká, že to je extrémně pomalá a zdlouhavá dead animace. Tyjo. Tak nějak to prostě vypadalo. No. Je to, jak říkáš. Je to, jak říkáš. Nevadí, my jsme splnili náš včerejší příslib, tedy že dneska nahradíme ten včerejšek a odstreamujeme nějakou hru, a myslím si, že tohle bylo zajímavé pro ty z vás, co třeba občas na našich streamech slýchají nějaký ty jména lidí, s kterýma hrajeme, tak dneska jste jich většinu viděli, jo, viděli jste Dana Fakci, viděli jste Bílejma Fakci, u Bílejma nutno dodat, já to teda jako nerad dělám, jo, protože on je fakt hajzl a on kdyby mohl, tak mě prostě jakoby bude bashovat od začátku do konce, ale já jsem kamarád, takže tady jakoby za něj zmíním, že on teďka půl roku aktivně nehrál, takže on se s tou hrou trošku zbližuje a myslím si, že v jeho případě tam taky ještě je velký deficit od toho, na co on má skutečně plný potenciál. Pak jste viděli Matua Fakci a jeho mladšího bratrance Pokyho, a poslední pátý člověk byl vlastně Vítek, který ho vydáte teďka na našem R Gaming kanále. No a na druhé straně jste viděli lidi, kteří si troufnu říct, že tady většina lidí dost dobře zná, protože všechny ty lidi z týmu Erines, i přesto, že tam třeba dneska standinoval Pipa, tak jsou prostě jako stálice naší scény. A myslím si, že uvidíme jít daleko v tomhle turnaji. My teda pomaličku se asi s vámi rozloučíme. Já závěrečný slovo dám DJovi, který to dneska má pod palcem místo Dana. Tohle je většinou Danova práce, takže DJ to nějakým způsobem uzavře. A pravděpodobně vám naznačí, protože já to nevím, kdy bude příští stream. Je to tak. Díky, že jste strávili ten sváteční večer s náma. Jsme rádi, že jsme mohli v poslední týden Dota.cz.sk Samsung ligy odstreamovat nějaký epický souboj Divaň Titánů. Zároveň s nějakýma nadějnýma, protože Matu říká o Pokym, že je to malej sumail. To znamená, že nejvíc těch zkušeností získáte právě v těch zápasech, je to, jak říkal Láďa, ono je to takový složitý, protože vás baví tu hru vyhrávat a
Když hrajete na těch svým rancích, tak tam třeba s tím svým týmem dominujete a pak se dostanete do něčeho, co je trošku jako vyšší bracket a přijde vám, že v té hře jako nefunguje vůbec nic a že už ji nechcete nikdy znova hrát. A tam je složitý, ty co se kousnou a prokoušou se nahoru a si řeknou, hele, já půjdu hrát nějakou jinou hru, mě to nebaví tam ty tisícovky hodin vrážet a pořád se nechat takhle ponižovat. A je to složitý, no, Dota je týmová, ty potřebuješ mít ten tým sehraný. A je fajn, jak se ukázalo, že v té druhé hře, kde si kluci vzali comfort pick, tak to bylo daleko lepší, než vymýšlet nějaký jako nějaký meta T1 picky, protože prostě líp se ti hraje s těma hrdinama, který máš hodně jako naklikaný a víš, co si můžou dovolit. A je jedno, když je to jako teoreticky horší pick. Je pravda, že ta naděje na poražení Erinnes nebyla velká, takže je lepší si pak vzít ty hrdiny, který prostě máš rád a vnitřně ní máš blízko. Tam teda Matu asi neměl blízko ke svým Darkseerovi, ale bylo prostě čistě tak, aby měl lehčí život na té oflince, ale ukázalo se, že s Darkseerem, když to nemáš naklikaný, tak ten život nemáš úplně o tolik lehčí. Ale jako zase byl dobrý na to bránění báze, na rozdíl od Duma, byl jako možná zajímavější. Tím pádem? Dneska to není skem a paraple, jo, na začátku... Za každý nějaký Danův kill 50. jde. Na začátku tady byl nějaký v chatu, proběhla diskuze o tom, jestli je dnešní stream zase skem na to, jak vytáhnout z parapleho nějaký peníze a potom říct, že se nedostavili týmy a vypnout to. Tak Paraple dal za každý Danův kill 50 korun. No, je vidět, že Paraple, my samozřejmě oceňujeme jeho donaty, protože tyhle donaty padají do toho prize poolu, který ty týmy na konci té ligy si rozdělujou. Takže to dává to do té komunity, ne do nás. Láďa je trochu smutný, protože tahle 50, těhle 350 by se mu na pivo určitě hodilo. Ale co neděláš, no? Co by Láďa pro Dota komunitu neudělal? No neudělal by nic, ale Dan ho přemluvil, že to bude dobrý, že to podpoří tuhle ligu a její rozvoj do budoucna, takže Láďa řekl dobrý, tak když mě nedovolíte zahrát si párkrát techíse, tak s tím teda budu souhlasit. Takže díky moc Paraple za dalších 350, my tady teda hypneme ještě tvůj donate ze včerejška, když dal 300 korun, že na to čekáš celý den a pak se nic nestýmalo, teda stýmovala se jedna hra z diváky, no, bylo to takový jako slabší, nebylo to moc komentovaný, bylo to taková diskuze o různých pevnostech v tým chatu, ale za to jsme ti to dneska vynahradili, aby byly ty streamy dva dny za sebou a teď na AR Studio Gaming kanálu jsou vlastně streamy basically byly každý den přes svátky, takže tam mohl taky svý peníze trošku zužitkovat. Díky moc. No, jak bude liga pokračovat? Popravdě, tenhle týden 12.5. o půlnoci končí základní skupiny. Potom, co skončí základní skupiny, tak se bude hrát tiebreaker, protože na tom, jak skončí, postupují ze všech skupin, kterých je 5, A, B, C, D, E, postupují 3 týmy a z každé skupiny postupují první 3 přímo do playoff. Ty týmy, který neměli to štěstí a neumístili se na těchto příčkách, jako třeba tým Alumite, nebo jakkoliv se to má číst, prostě nevím, proč si Matu nemůže dát nějaký normální název týmu, tak tyhle týmy si můžou zahrát ve dvou termínech playoff, o poslední dva volné sloty, já nevím, ne, to se mi nechce počítat, prostě asi o dva volné sloty. Tady možná trošku vás mystifikuju, ale minimálně dva volné sloty budou. Ty týmy, které skončí na první až třetí příčce, tak si mezi sebou všichni zahrajou o tom, o takový tiebreaker o tom, který z těch týmů je jak moc první. To znamená, všichni první 4 budou hrát spolu, to se bude streamovat. Mám pocit, že 27.5. Teď vám to hned řeknu, ano, 27.5. Druhý týmy se budou hrát s druhýma a třetí týmy s třetíma a bude to mít vliv na nasazování do pavouka v playoff, to znamená, že když někdo z první tým, který porazí všechny ostatní první týmy, tak bude v tom pavouku dost daleko, možná někde na úrovni finále upper bracketu nebo někde tak, takže se to rozhodně vyplatí to odehrát. Ty playoff turnaje, ty se hrajou 25. a 26.5.
Takže tam se můžou všechny ty týmy, který, je to neděle i sobota, kdyby někdo měl nějaký z těch dnů vyloženě zablokovaný, tak ve obou dvou si přijdete na svý. A tam se můžou ty týmy, který věří na to, že na to mají, dostat se v playoff, nebo si to chtějí prostě zahrát a chtějí dokázat, že minimálně porazí ten zbytek, co zbyl v té skupinové části nepostupující, tak nebo nějaký underdog tým, který se složí, třeba Johnny Krypton, že by oprášil svou Dota kariéru, tak budou mít šanci. No a playoff, co se hraje o víkendu 9. 10. června a potom LAN finále offline, který bude samozřejmě streamovaný, se hraje poslední den v červnu 36. v sobotu a je to v Intel Gaming Centru, je to takový ten klasická budova v Alza, no v Holešovicích, v prostorách jedný z budov Alzy, kde je Intel Gaming Centrum. Takže tam možná, tam není pro moc lidí, takže tam asi nebudete mít moc prostor se přijít podívat, ale tam budou fyzicky ty nejlepší z nejlepších a tam se poperou v Dotě a možná se poperou i offline, kdyby si chtěli poměřit nějaký fyzický síly, na který nestačili jejich schopnosti za klávesnicí, myší a monitorem. Já mám pocit, že jsem se trochu vyčerpal. Další stream tím pádem bude asi nejdřív 25., protože do té doby se nebude nic hrát, co by šlo streamovat, jako čistě technicky, kdyby se domlouvali nějaký zajímavý tiebreakery v časech, kdyby my jsme mohli streamovat, tak bychom asi jako to vzali. Takže do té doby budeme asi vyplňovat víkendy případně nějakým rankedem, šplháním nebo možná zase padáním v rankedu, protože teď jsme nabrali nějaký body díky tomu, že Dan se obětoval, hrál asi 15krát za sebou Zeuse na midu. Což je na rankedu dost jako silný panáček. Takže 25. nejpozději se zase uslyšíme. No a potom to bude hodně nabitý, konec května, začátek června a celý červen a do toho dost možná ještě se pojede na Y Games, teda asi dost určitě, jenom otázka, co bude druhá dvojice, protože naši partneři trošku dičili mě klasicky, proto já jsem taková jako lehká holka, jeden týden streamu s Danem, druhý týden s Láďou, to je prostě tak, když váš manažer vás jako nechá na pospas, tak potom si vás přehazují ty klienti jeden druhýmu, jak potřebuje. Já jsem se vyčerpal, většina diváků usnula, to znamená, že bych mohl zkusit nahostovat nějaký stream, který ještě zužitkuje tady to publikum, který jsme tady nakoncentrovali. Díky moc, že jste tady byli, Láďa už taky usnul, nebo si šel pro něco k jídlu, každopádně vás možná ještě pozdraví. A já jsem tady akorát, jsem si uvědomil, jak zase dlouhý monolog vedeš, tak jsem se zamutoval. V pořádku. Já se podívám, jestli tady online stream nějaký doty, jakou doto. My jsme podpořili komunitu. A je tady stream do toho. Tak vás pošlem, tady je Road to Divine, asi dost, je to dost dlouhá trnitá cesta, protože Verunda má dvouměsíční trip za Divinem, začíná někde z legendy, takže jí čeká opravdu dlouhá cesta. A můžete ji na ní provázet, můžete ji pozdravovat, nebuďte v chatu toxičtí, nestojí to za to. To vám můžu říct. A video. Tam. Tak. Takže díky moc za koukání. Jak říkají indiáni, havk a snad se zase někdy uslyšíme. Možná se třeba někdy uvidíme. Díky, čau.